200 meters heptathlon. A ostravský stadion bude pozbuzovat ve čtvrté dráze českou reprezentantku Lucii Ondraškovou. And running in lane two is the Dutch representative Nadine Brunsen. She's currently fourth after she was the best in the high jump. Světelné tabuli je právě teď Lucie Ondrašková, které moc a moc držíme palce. Also in lane 6, the Russian Anastasia Beliakova, currently in the 6th position. Startoval druhý běh na 200 metrů v sedmi boji. Druhé dráze Nizozemka Brosena, která je na čtvrté místě momentálně. Šestá Beliaková z Ruska na šesté místě. A my budeme sledovat pokus a nejlepší čas Lucie Ondraškové. Vítězkou je Naďová z